Dobrý den, jmenuji se Karel Vít a jsem vedoucím odboru rozvoje města magistrátu města Hradce Králové. Náš odbor měl ve své gesci v letošním roce aktualizaci strategického plánu města do roku 2040. Rád bych vás pozval na závěrečné projednání strategického plánu města. Seznámíme vás s cíly města do roku 2040. Na tomto setkání vám představíme hlavní priority tohoto města a také projekty, které bychom rádi realizovali. Vám jako občanům města představíme možnosti, jak do budoucna můžete zasáhnout do rozvoje města a jak můžete ovlivnit projekty, které budeme realizovat. Veřejné projednání strategického plánu města se bude konat 6. prosince tohoto roku na třídě ČSA v budově magistrátu města.